Ahoj komunito C1 a vítejte na této velmi speciální slavnost C1 5 let silný. Nyní, letos, dosáhla mocná C1 neuvěřitelné 5 báječných let úspěchu již od prvních dnů v roce 2019. C1, neboli DAF 1, jak se tehdy říkalo, překonal všechna očekávání odvětví, pokud jde o obrovský nárůst počtu. Důvody proto jsou celkem jasné, jsou to přitažlivé, inovativní, kvalitní produkty, stálá podpora, úžasné nástroje a nejlepší kompenzační plán v tomto odvětví. Směřujeme k tomu, co slibuje, že bude mezníkem pro C1 a jako součást oslav jsme přinese vám C1 5 let silnou. Kde mluvíme s významnými osobnostmi společnosti, získáváme přehled o jejich oblíbených momentech z minulosti a jejich cílech do budoucna. Hosté, které tu dnes mám, skutečně stělesňují hybatele času. Jsou to dva nejzáhadnější, nejhnanější pánové v oboru a já vím, že z jejich postřehů budeme mít prospěch všichni. Nejprve si tedy promluvím s ředitelem rozvoje sítě Rajem Gauravem. Takže Raji, máš za sebou 12 let dynamickou kariéru v odvětví přímého prodeje. Jsi také muž zodpovědný za utváření síťové infrastruktury. A jste také známý jako průkopník vášně, protože jste se věnoval rozvoji vedení, jako jsou strategie a iniciativy růstu. Takže za prvé, pro vás a vaše členy, Raji, je to všechno o růstu vašeho podnikání, že? Co tedy může síť očekávat, pokud jde o rozvoj a růst? No, rozhodně, Georgino, to je moc pěkná otázka. A když to musím říct, je to docela jednoduché. Je to snadné. V síťovém marketingu je růst název hry, jak je to jednoduché. A víc než já žádám o růst. Jsou to členové, kteří chtějí růst. To jo. A když se podíváte z podnikové struktury, máme 3E, která sledujeme, zkoumáme, experimentujeme, zažíváme, a 3E, kterými se členové sítě řídí snadným předčas, takže je to všechno zaměřeno na velmi silný růstový aspekt, ať už pro nás jako společnost nebo pro síť. A všichni společně pracujeme na zajištění tohoto růstu nejen pro ně samotné, ale také pro tým. Jo, také podporu růstu a neustálé učení a rozvoj a podporu týmu. To dělá úspěšného podnikatele, takže pro člena to ve skutečnosti není o tom, že rozvíjí svůj vlastní podnik, ale je to také o růstu celého týmu, protože společně prosperují vedle kombinace 3E. Líbí se mi, že si to teď budu pamatovat. Digitální se zdá být velmi kritickým bodem, pokud jde o příběh růstu C1. Jak vy a naši členové plánujete v budoucnu využít digitální prodej? No, když se podíváte na Georginu, C1 ve svém jádru byla celá o digitálu. Je to sociální myšlenka. Takže C1 ve svém jádru byla vždy sociální myšlenkou od doby, kdy jsme před 5 lety začali. A když se podíváte na věci, jak se to tehdy změnilo, řekněme tomu před pandemií. Před pandemií byla sociální myšlenka setkávat se s lidmi, chodit do různých komunit, mluvit spolu. Ale po pandemii, kdy lidé znali své dovednosti a vůli a jak si to napravili a začali více růst a vyvíjet se, na konci dne to bylo všechno o online setkáních v Zoomu. A dnes jsme opravdu hrdí, když ukazujeme naše statistiky na C1, že jsme 100% digitální biznis. Neexistuje tedy žádný člen, který by přišel do naší kanceláře a koupil si produkt, protože vše je 100% mobilní. A to je místo, kde se podíváte na naši cestu, která byla za posledních 5 let stále více umožněna směrem k budoucnosti využívající digitální páky. Jo, a když se podíváme také na naše produktová portfolia, všichni jsme v digitální hemisféře a tam vidíme velké úspory nejen pro společnost, ale i pro členy, velkou úsporu z hlediska času vynaloženého na úsilí a mnoho dalšího. To jo, nyní si myslím, že z pandemie byste se z ní mohli skutečně poučit a vzít si z ní věci a skutečně vyniknout a pokročit v čemkoliv, co chcete dělat věci online. Ale teď je rok 2024, pandemie je pryč. Chci se tedy dozvědět více o tipech, které můžete dát naší síti, aby byl rok 2024 dosud nejlepším. No, rozhodně mohu ručit za jednu věc, Georgina a my v C1 značně investujeme do naší digitální infrastruktury, což v podstatě znamená, že pro naše síť to bude něco opravdu super silného, aby mohli pokračovat i letos, 2024, ve velkém tempu s vyšší ziskovostí. A to je čas, kdy mohou přeměnit svou vášeň a zpeněžit je v zisk.
A to je jen začátek. Když však všichni vstupujeme do jiné zóny od sítě, zóny sociálního obchodu po kryptoprostor, naše cesty by stále zůstaly jako síť sociálního obchodu. Ale když už jsme to řekli, všichni jsme nadšeni z tokenu C1. Jsme velmi nadšeni a ve skutečnosti jsme všichni nadšeni skutečností, že naše vlastní komunita buduje své žetony jako průkopníci, a později také na této polokouli zaznamenáme velký pokrok. Úžasné poznatky, děkuji moc Raji. Myslím, že se na vás můžeme jistě spolehnout, že udržíte společnost ve spojení zde na C1. Ale příště budu sedět s Chrisem Jansenem, spoluzakladatelem planety ICS. A také chci vidět své vlajkové produkty. Tak pojďme. Ahoj, Chrisy. Ahoj. Jste tedy zakladatelem superúspěšné NFT hry Planety a nyní číslo 1 na Polygonu. A také důležitý faktor úspěchu, kterého jsme za posledních 5 let dosáhli. Takže chci začít tím, že budu mluvit o vašich oblíbených vzpomínkách. Řekni mi o své oblíbené vzpomínce na C1. Chci říct, je jich tolik, že už jsou to skoro 3 roky. 2, které opravdu vyčnívají, jsou první pozadí, které jsme měli. Vyprodali jsme se za 2 minuty. Servery se zhroutily. Poptávka byla šílená. Lidé byli tak naštvaní, protože nedostali to, co chtěli. Druhá věc je, že když jsme, před 2,5 lety, když jsme spustili náš vlastní token, IXT, v Atlantidě, byla to velká událost, 1000 lidí v davu. V podstatě jsme na místě stiskli tlačítko a začali jsme žít na řetězu s tokenem a celou hrou. To byl také opravdu velký okamžik pro mě a celý tým. Zní to tak vzrušující. Chci říct, pád systému je obvykle absolutní katastrofa, ale aby se zhroutil kvůli vysoké poptávce, musíte z toho mít docela dobrý pocit. Přesně tak, ale to je ta věc. Nečekali jsme, že poptávka bude tak vysoká. Takže to byl jako luxusní problém. Úžasný. Postupem času jste se stali jednou z největších her ve dvojité Web3. Jaké je tajemství vašeho úspěchu? Myslím, že jsme přišli s velmi odvážnou vizí, samozřejmě, že jsme se pustili společně s davem 1 a miliony potenciálních nových hráčů, zvýšili naši úroveň sebevědomí a nejen to. Studna. Chtěli jsme tedy vytvořit největší NFT hru, která kdy na poli platform existovala. Takže si myslím, že spolu s odpalovací rampou ten dav nabídl, a to, že byl ve správný čas, na správném místě, ve správný čas, umožnil úspěch. Také jsme měli před sebou několik společností, které dláždily cestu a umožnili hráčům, jako jsme my, skutečně prozkoumat pole a ve hře za výdělky, kde o tom všichni mluvili. Chci říct, že se toho za posledních 5 let stalo i pro vás tolik, ale chci se nyní ponořit trochu hlouběji do toho, co budoucnost planety X přinese. Ano, jistě, takže je to vzrušující prostředí, vzrušující průmysl. A my věříme, spolu s odborníky v oboru, že právě hraní na dvojité Web3 bude prostorem, kde se nový 1 milion lidí ve dvojité Web3 zapojí. Takže věříme, že masové přijetí přijde prostřednictvím hraní. Mít gamifikovaný vzdělávací centrum pro DeFi stacking a všechny tyto nové podmínky, které vytvářejí decentralizované finance. Takže jsme připraveni na výzvu. A je to super vzrušující. To jo, super vzrušující. Nyní jste zde ve Spojených arabských emirátech a otevřeli jste se publiku SAE. Co přesně vás přivádí do Dubaje, takže tentokrát samozřejmě máme pokračující spolupráci, kterou jsme měli od začátku. Takže neustále vyvíjíme nové balíčky, nová aktiva, abychom se také integrovali do ekosystému C1, ale tentokrát je to ve skutečnosti spíše pro spuštění tokenu C1 Takže já a Felix, jsme spoluarchitekti tokenomické části. Takže pomáháme s různými sázkovými fondy, alokacemi, vklady. Kdyby mělo být zatmění. Nerdy mluví, ale rád by získal přehled o tokenomické části. Myslím, každá společnost, jakýkoliv projekt může zítra vydat token. To není ta obtížná část. Potíž je v tom, aby byl dlouhodobě udržitelný, zahrnoval všechny aspekty a oblasti stávajícího ekosystému, ale také aby fungoval do budoucna. A stavět s dlouhodobou vizí. Takže s tím tak trochu pomáháme. Ale tentokrát jsem to jen já. Ale chci říct, že tohle děláme už 3 roky. V
V Planety, kde jsme byli, máme přes 80 chytrých smluv. Chytré smlouvy. Máme 10 různých sázkových fondů. Dělali jsme všechny A B nemoci nebo jako ty malé problémy, které máte. Nenazýval bych je velkými chybami, ale člověk se učí za pochodu. Takže tyto zkušenosti a v konečném důsledku znalosti jsou něco, co můžeme použít při spuštění tohoto tokenu. Určitě jste v tom nejlepším městě pro pokrok. Jo, to je další věc, předtím jsem byl na lyžích ve Švédsku. Nechal jsem 26 minus a teď jsem tady ve 30 stupních, takže není na škodu nechat si kvůli tomu švédskou zimu. Na únor není špatné mít 25 stupňů, že jo, přesně tak to je perfektní. Právě jste zmínil masivní spolupráci. Chci vědět trochu víc o tom, proč jste pro tuto spolupráci vhodný. To jo, tak skvělá otázka. Chci říct, děláme to už několik let. Známe publikum, známe je osobně, mnoho z nich. Do dvojité VEB3 jsme již zapojili 100 000 nových uživatelů z DAVu a seznamujeme se s těmito základy a všemi těmito novými terminologiemi. Takže ten DAV už známe. Udělali jsme během cesty nějaké chyby, samozřejmě, stejně jako vy. Takže si myslím, že tyto dva parametry dohromady jsou dokonalým přesahem k tomu, aby pomohli vidět jeden z jejich úspěšným spuštěním nového tokenu. Jo, chyby se v podnikání stávají vždycky a vy se prostě musíte sebrat a jít dál a poučit se ze svých chyb, že? Jo, chci přejít k rozhovoru o novém tokenu. Co nám můžete o novém tokenu říci? O čem to je? Tuto otázku dostávám každý den. Lidé jsou nadšeni, že bude spuštěn. Můžeme tedy říci, že jsme nyní ve fázi, kdy tak trochu dokončujeme, jak by to mělo být celkově, když by to mělo být vysazeno a nárokováno, jak přesně bude vše fungovat. Můžeme říci, že je to komunitní nástrojový token, s dlouhou cestovní mapou. Takže představa je taková, že po další 3, 4 nebo 5 let bude token jen růst do stále více případů použití v celém ekosystému. Když se tedy uvedou na trh nové produkty, jako byla Planeta X v minulosti, budou tokeny C1 základním kamenem této spolupráce. Bude se používat stejně jako pro služby DeFi, takže můžete vydělat více tokenů pomocí stackingových protokolů a tak dále. Budeme také odvážní, chceme také změnit současný průmysl. Takže z částí tokenového ekosystému NFT uděláme spoustu nových věcí. Takže je toho v zásobě hodně. Postupem času se bude odvíjet stále více věcí. Brzy budeme mít vizi. Světlý papír a bílý papír také přijdou. Takže je to vzrušující čas pro DAV. Můžu vám toho tolik říct? Rozhodně to zní. Dobře, Chrissy, moc vám děkuji za sdílení vašeho příběhu o planetě, vašich budoucích plánech a spoustu věcí o tokenu a vaší spolupráci s C1. Takové povzbuzující setkání s Chrisem a těšíme se na další úžasné spolupráce s ním. Pojďme. Je toho víc a já mám možnost vyspovídat některé z nejlegendárnějších mužů v oboru, takže se nezapomeňte podívat na naše další vydání C1 5 Years Talk. Bude to dobrý. Díky za sledování.